18. hodina odbyla. Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal na 20. jednání zastupitelstva města. Konstatuji, že je v tuto chvíli přítomno 14 zastupitelů, jestli se nemýlím, pane tajemníče. 14 zastupitelů. Nepřítomen je pan Kosík. Zapisovatel Jiří Dědič. A přistoupíme k volbě pracovních orgánů. Návrhová komise. Já navrhuji, aby v komisi návrhové pracoval Lukáš Reichl. Další návrhy zde. Návrhuji Zuzku Bělohradskou. Zuzka Bělohradská. Roman Červenka. Jana Márová. Jana Márová. V 18.01 přichází pan Hesí. Takže, kdo je pro, aby komise návrhová pracovala v sestavě Lukáš Reichl, Zuzka Bělohradská a Jana Márová? 15. Zdržel se proti. Ověřovatel. Já navrhuji, aby ověřovatelem zápisu dnešního zastupitelstva se stal Vladimír Růžička. Další návrh to je. Paní Ilona Táčková. Paní Ilona Táčková. Já navrhuji Olču Mráčkovou. A paní Olka Mráčková. Konstatuji tedy, že je navrženo, aby ověřovateli zápisu se stal Touša Vladimír, Olga Mračková a říkali jsme paní Ilona Ptáčková. Takže kdo je pro tuto sestavu? Všichni. Zdržel se proti nikdo. Konstatuji, že nikdo nepodal ve stanovené lhůtě nebo ve lhůtě stanovené jednacím řádem, aby jsme přesně žádné připomínky k zápisu z předchozího zastupitelstva. A já považuji tedy zápis zastupitelstva číslo 19 za schválený. Já se budu těšit. Návrh programu jednání. Navrhuji, aby bodem číslo 1 se stala novela vyhlášky o místní. Bod číslo 2 schválení dotačního projektu regenerace sídliště Sahara. A jako třetí je bod různé, ale protože já předpokládám a bylo mi avizováno, že někdo bude požadovat jakýsi změnu. Já bych jenom chtěl požádat, chtěl bych tady přivítat paní Matějčkovou z firmy Akon, která nám zpracovává žádost o právě dotaci, která se týká regenerace sídliště Sahara. Takže jestli bych chtěl požádat, jestli bychom mohli bod projednání bodu číslo 2 přesunout na začátek našeho jednání. Klidně v programu zachovat ten oficiální den, ale předjednali, nebo projednali bychom teda ten bod číslo 2 jako první a nic jiného by se na programu neměnilo. Jestli o tom chcete hlasovat, nebo jestli všeobecný konsenzus na tomto? Konsenzus nastal, čili rozumíme. Děkuji. Konstatujte, že jsem neobdržel v žádnou podobě písemné ani slovní návrh na změnu programu. A myslím si, pane kolego, že bychom mohli přistoupit k projednávání bodu 1. Tak, ten program si neodsouhlasíme? Nemusíme. Nemusíme odsouhlasit program? Já bych řekl, že musíme, máte pravdu, pane Coufale, neboť jsme přitom, já jsem to zakecal. Takže kdo je pro, aby jsme pokračovali v navrženém programu? 15. Proti, zdržel se nikdo. S tím tedy, že pan Kanížek přinese program bod číslo 2 nejdřív. Tak. Takže jestli tedy mohu, ono vlastně celé to zastupitelstvo bylo vyvoláno právě víceméně potřebou toho, aby jsme tento bod projednali, který se tedy týká záležitosti možného podání titulu žádosti na regeneraci sídliště Sahara. Je to dotační titul, který
je vyhlášeným vlastně ministerstvem pro místní rozvoj v rámci státního fondu podpory investic. Je to dotační program, který jste se už mohli seznámit v rámci toho pohledu, který překládá vždycky na těch standardních zastupitelstvech. A je to tedy dotační titul, který umožňuje čerpat částku maximálně 6 milionů s tím, že podíl dotace může být maximálně 50% z toho dotačního titulu. Celá idea žádat o tento dotační titul vznikla v souvislosti s projektem rekonstrukce plochy před číslem popisným 75. Je to projekt, který už pro který existuje projektová dokumentace, pro které bylo vydáno stavební povolení, je pro něj vydán i položkový rozpočet, který obsahuje přibližně nějakých 3,5 milionů. Tu projektovou dokumentaci máte na sdíleném disku, takže jste se s ním mohli seznámit. Ten vlastní dotační titul a i další návodnosti, aby se mě představil, samozřejmě vyžaduje to, aby ten projekt, který obsahuje ten revitalizační projekt, tak tedy samozřejmě vyžaduje, aby zapadal do celkové nějaké koncepce obnovy té oblasti. Stejně tak víte, že v oblasti sídliště Sahara řešíme záležitost problematiky víceméně už skoro havarijního stavu jak dešťové, tak splaškové kanalizace. Splašková kanalizace je ve vlastnictví vodovodu Kladno-Mělník, dešťová kanalizace je plně ve vlastnictví města. Společně mezi naším městem a vodovody Kladno-Mělník vznikla vlastně projektová dokumentace, která teda řešila to, jakým způsobem se budou provádět obě dvě ty akce, obě dvě ty rekonstrukce s tím, že rekonstrukci splaškové kanalizace zaplatí tedy vodovody Kladno-Mělník, rekonstrukci dešťové kanalizace zaplatí město Lečice nad Vltavou. Ta rekonstrukce té kanalizace relativně zasahuje do velkého území v rámci tedy sídliště Sahara a je tedy logické, že vlastně té vlastní rekonstrukci plochy před číslem 705, do které ta kanalizace zasahuje, by měla, vlastně musí předcházet teda ta vlastní rekonstrukce té kanalizace, jak teda té dešťové, tak té splaškové. Tím se vlastně ten původní záměr toho projektu o podání žádosti dotaci výrazným způsobem vlastně upravil. A upravil se také s ohledem na to, že vlastně jednou z podmínek toho dotačního titulu je potřeba vypracování být jen koncepčního, ale tedy celkového projektu regenerace té oblasti, která může zahrnovat samozřejmě nejenom sítě, ale je to stejně tak rekonstrukce komunikací, regenerace zeleně, mobiliáře, který v té oblasti může vzniknout. Z tohoto důvodu byla vlastně zpracování toho projektu, který by celkově řešil ty, řeknu, povrchové záležitosti, paní projektantka Soušková, která se bohužel z dnešního zastupitelstva musela omluvit a nemůže zde být přítomná. A vznikl tedy projekt, koncepční projekt návrhu revitalizace těch nadzemních částí, to znamená revitalizace zeleně, revitalizace některých těch komunikací, řešení parkovacích stání. S tím projektem jste se jednak mohli seznámit v materiálu, který jsem vám zaslal, omlouvám se za pozdní zaslání toho materiálu, protože vzniká tedy velmi aktuálně. A zároveň jste se s ním mohli setkat nebo seznámit na veřejném projednání tady toho záměru, tak jak udělali asi tři další zastupitelé, neboť další podmínkou vlastně možností žádat o tuto dotaci je zapojení veřejnosti, takzvaná participace veřejnosti. Ta participace veřejnosti v případě příprav žádosti o tento dotační titul proběhla dvojím způsobem. Jednak byla vyhlášena anketa mezi obyvateli sídliště Sahara, kdy byly teda do schránek obyvatel distribuovány ty anketní lístky a jednak bylo možno vyplnit tu anketu v elektronické podobě. Musím říct, že ta anketa byla relativně úspěšná, dostalo se přibližně asi 150 odpovědí od obyvatelů teda sídliště Sahara a myslím, že některé ty výsledky, s kterými se zase jste se mohli seznámit na webu města, tak jsou velmi vypovídající a ukazují na to, co jsou ty hlavní palčivé problémy, tedy sídliště a co lidé požadují třeba v rámci doplnění
mobiliáře, zkvalitnění prostě života, života v tom prostoru. Tento týden jsme měli zároveň tedy jednání, jakým způsobem přistoupit vlastně k řešení toho dotačního titulu a jakým způsobem etapizovat, což je tedy možnost, kterou ten dotační titul připouští, celé řešení té oblasti regenerace sídliště Sahara. Jak jsem říkal, tak to myslím způsobem nejpalčivější, když to možná není vidět a není to tak jakoby palčivé na první pohled právě pro obyvatele sídliště, je právě ta kanalizace. A z toho důvodu jsme se tedy rozhodli, i v návaznosti na to, že to prochází těmi různými plochami, na to, aby první etapa vůbec těch postupů v rámci té regenerace byly právě revitalizace nebo rekonstrukce, teda té dešťové kanalizace. Následně, aby došlo k realizaci těch regeneračních prací na površích komunikací, a to je především tedy ta plocha před číslem popisním 705, a zároveň do této druhé etapy s ohledem na ty rozpočtové možnosti, kdyby jsme uvažovali, že tam zase bude ten objem těch možných investic někde v tom rozmezí 6 milionů, tak když máme nějakých 3,5 milionů, kde se rozpočtováno na rekonstrukci této plochy, tak pořád ještě zbývá 2,5 milionů, což je relativně slušná částka, takže do této částky bychom zahrnuli tu právě navrhovanou revitalizaci jak existujících hřišť, dobudování dalšího mobiliáře, jako je workoutové hřiště, pobytová místa, doplnění mobiliáře typu laviček, možná zlepšení osvětlení. A v té poslední etapě bychom se věnovali možná něčemu, co je vlastně z toho projektu vyplývá, z toho koncepčního projektu vyplývá, co může být finančně nejnáročnější, tak je nějaká rekonstrukce, respektive výstavba přeskupení teda parkovacích ploch na Staré Sahaře, která bere potaz nějaké zapracování těch parkovacích míst do těch svahů, které tam jsou, ale zároveň částečně překrytí střechu, tak aby vlastně nedošlo k úbytku zeleně, což je jako jeden z těch jasných požadavků, který třeba zešel z té ankety. Ta etapizace je svým způsobem hrubá, je to nějaký odhad. My víme, že tento okamžik je vypsaný tento dotační titul za těchto podmínek. Rozpočet na tu první etapu je víceméně rozpočtem už existujícím právě rekonstrukce té dešťové kanalizace, který jsem vám tady dnes také rozdal. Je to teda aktualizovaný rozpočet k, jestli se nepletu, červenci letošního roku, takže to skutečně teda aktuální ceny. Duben, ale pak, když se podíváte ještě do toho materiálu, tak na druhé straně taky tam 22. července. Jo, je to takové metoucí. Tak, děkuji za upozornění, předám tuto informaci panu Černákovi. Vidíte, že už je to teda částka, která výrazným způsobem přesahuje vůbec to maximum toho dotačního titulu, který je možné teda možné čerpat. Samozřejmě se nabízí otázka, zda na rekonstrukci té kanalizace nevyužít jiný dotační titul. Jsou vypisovány dotační tituly od Ministerstva zemědělství právě na kanalizace. V současné době jsou od Ministerstva zemědělství vypsány dotační tituly na kanalizace především na výstavbu nových kanalizací a týká se to obcí do 2, popřípadě do 3 000 obyvatel. Takže zase vypadáváme tady z té kategorie, která je relativně jako těch dotačních titulů je relativně velké množství, ale ta naše velikost prostě někde mezi těmi 3 a 10 spoustu těch dotačních titulů bohužel vyučuje. Z toho důvodu jsme se teda rozhodli, že bychom se pokusili využít tuto dotaci od Ministerstva místního rozvoje na rekonstrukci kanalizace, kterou teda bychom považovali za první etapu vůbec té regenerace, než začne to, co bude viditelné teda viditelné. V dnešní době, nebo na dnešním zastupitelstvu, ještě chceme usilovat o tu letošní dotaci, je nějaký předpoklad, že ten dotační titul ve stejné podobě bude vypsaný příští rok, ale samozřejmě to není nikdy jisté. Tak jestliže chceme usilovat o tu letošní dotaci, tak je nutné, aby součástí té dotace bylo tedy schválené usnesení od zastupitelstva, že souhlasíme s tím projektem, tedy regeneraci sídliště, a že souhlasíme se spoluúčastí, s financováním té spoluúčasti pro tu první etapu. Ty další etapy, jestliže by byly financovány a byly by tvořeny,
tak samozřejmě vždycky musí vzniknout detailní projekt těch vlastních prací, které by byly dělány. Ať se to týče třeba aktualizace projektu právě té rekonstrukce plochy před číslem popisným 705, tak jak jsme se o tom bavili na tom setkání s veřejností, nebo přesný projekt umístění hřišť, chodníků, mobiliář a tak dál, tak to už by bylo potom náplní zase řeknu, příštího zastupitelstva, kdyby se schvalovaly vlastně ty další etapy, to dofinancování a ta přesná podoba toho, jakým způsobem by se ty práce dělaly a co by bylo přesně tedy obsahem té revitalizace. Ten koncepční projekt je skutečně jakousi koncepcí, jak by to finální, nebo co by to mělo prostě obsahovat ta regenerace. Tak, já myslím, že jsem toho řekl relativně hodně, takže teď je bez pochyby čas pro diskuzi nad daným projektem. Jestli můžu ještě, pan Soufal se mě dneska e-mailem dotazoval, já jsem nebyl schopný, omlouvám se, vám odpovědět, že když jsem vám posílal přílohy, jestli jsem nepletl 3 a 5, tak existují ještě další ty materiály. Materiál, tak když je to 3 a 5, tak začnu od jedničky. Jednička je právě vzor textu toho usnesení do zastupitelstva, co by to usnesení mělo obsahovat. A to máte vlastně teda v tom návrhu usnesení. Tady bych se omluvil a ještě bych tam potom, když bychom následně hlasovali teda o těch usnesení, tak bych změnil to první usnesení, nebo ta první část toho usnesení by zůstala stejná, že schválujeme tedy ten projekt o regeneraci sídliště Sahara. Ta druhá část by se nejednala o financování projektu, celého projektu, ale týkala by se pouze financování první etapy toho projektu. To znamená vlastně to, co předkládáme jako tu kanalizaci. Druhá odrážka, nebo ten druhý materiál, který se týká těch podmínek té dotace a participace veřejnosti, to znamená právě způsob, jakým se má zapojit veřejnost, a je to jednak teda to dotazníkové šetření a setkání teda s veřejností. A ta čtvrtá příloha jsou příklady nevyznatelných nákladů, co do toho může padnout. Je to třeba projektová dokumentace a další položky. Nejsou to žádné položky z těch realizačních věcí. Tak a teď už předávám tedy slovo těm, kdo se chtějí dotázat nebo mají nějaké připomínky. Tak já se asi teda zeptám, já se budu první. Možná s tím zadáním, tak jak Marek posílal ten dotaz, tak myslím, že došlo k lehkému neporozumění, protože my jsme se domnívali, že to zadání bude oproti tomu obecnému, co teďka jste poslal, to je v podstatě příloha, která je součástí několika příloh doporučovaných v rámci toho dotačního programu. Takže jsme očekávali, že v podstatě pro zadání toho konkrétního projektu bude tohleto obecné zadání upřesněno, protože už na té schůzce, která proběhla před tím týdnem, bylo vlastně několikrát opakováno, že se ta revitalizace netýká celého území sídliště Sahara, ale že se to týká pouze té staré Sahary. Takže to třeba pro mě bylo překvapení. A v tom materiálu, který jste nám dneska zaslali, vlastně toto upřesnění není. Tam vlastně vůbec není specifikovaný rozsah toho zadání toho projektu. O to nám šlo, aby jsme věděli, co skutečně ty projektanti dostali ke zpracování, protože na té schůzce bylo zřejmé, že v podstatě z té diskuze, která tam byla mezi těmi přítomnými a těmi projektanty, vyplývaly otázky, které paní Součková říká, je, ale to jsme jako mohli, ale to jsme nevěděli, že se tím máme zabývat. Jo? Že v podstatě mně přišlo, že byly některými otázkami, které byly automatické, zaskočení a vlastně připadalo jim jasný, že se tím mohli zabývat, kdyby jim to jako někdo zadal. Takže pokud dostali opravdu toto obecné zadání, tak chápu, proč byli zaskočeni, protože oni vlastně neměli konkretizovaný úkol. Jestli teda skutečně dostali toto, tak... Jestli na to může reagovat, my jsme samozřejmě s paní projektantkou, když jsme s ní začali tu spolupráci, tak jsme asi vlastně celé to sídliště prošli a nějakým způsobem jsme teda říkali, co je pro nás jakoby důležité, které té části toho sídliště jsou důležitá. Jestli se, a teď možná pan starosta doplní, jestli to budu říkat špatně, tak v roce 2011 byl zpracován projekt a vlastně i rekonstrukce, regenerace ploch
právě na nové sáře, týká se to třeba i těch, těch parkovacích ploch u 723, vlastně toho velkého parkoviště. A ani jsme si nebyli přesně jistí, se musím přiznat, jestli to nejsou plochy, na které se stále nevztahuje vlastně udržitelnost těch předchozích projektů. Tak se teda ukázalo, že ta udržitelnost je tam jenom 5 let, takže do toho nezasahují. Nicméně jsou to plochy, které byly řešeny v relativně nedávné době, takže jsme paní Součkové říkali, že prostě jsou pro nás důležité především ty plochy, na které se dlouho nesáhlo, když to tak řeknu. Je to především záležitost samozřejmě staré Sahary, jak zase tady budu umílet do pola, prostě plocha pod 705, hřiště pod 705, pod tou plochou, záležitost kanalizace, nutnosti vybudování retenční nádrže, která by nějakým způsobem tlumila rychlé odtoky z té oblasti a umožňovala ten nějaký plynulší odtok pod dešťovou kanalizací tady Chýnovskou ulicí. Jo? Takže já myslím, že to zadání jako dobře uznávám, nebylo jako 100% přesné, ale na druhou stranu ta naše snaha byla jít především do těch ploch, které nebyly v tom roce 2011 řešeny. A tohle existuje v nějaké písemné podobě? A to musím říct, že neexistuje vlastně v písemné podobě. To by asi mělo, ne? Nějaká objednávka nebo smlouva, na základě které ty projekty pracují? Jak pak, pardon, ale jak se pak kontroluje, že ten dodavatel dodal to, co jsme chtěli, když není zadání? Tak my jsme ten projekt samozřejmě s paní projektantkou konzultovali následně tu podobu a... No, tak to je potom o tom, co si bude kdo pamatovat a jak si to budete pamatovat, to bude to slovo proti slovu, že jo? Tak možná lepší to sepsat. Bylo by to určitě a musíme si na to dát pozor, aby příště to všechno bylo zaznamenáno v písemné podobě. No, tak a bude to i v této, tento práci to ještě doplní nebo... Projednáme, jestli tato doplníme ještě do toho zadání, jak by písemné podobě. Když to musí být nic zlouho, to je vlastně ta A4, na který napíšete, co jsi jenom říkal, že je do, domluvního, že jo, tak jako by to může jo, být otrážka. Jo, prostě tam tohle není to, není problém, aby jsme tam, aby jsme sepsali, co jsme na tom teda fyzickém jednání. Fyzicky to jsme si procházeli do sídliště s panem starostou, s panem Černákem ze správy majetku, s paní projektantkou, tak aby jsme měli na papíře podepsaný třeba o čistém, že to bylo teda součástí toho zadání. Já mám pak teda ještě další dotaz. Pokud teda budeme vycházet z toho obecného zadání, které jsme dneska dostali, tak tady je nějaký rozsah toho projektu, který by měl být vypracován. A jedná se o textovou část, která není nějak krátká zřejmě, ale kterou jsme nedostali. A pak je tady výpracová část, která má části analytickou a návrhovou. A pokud grafická část je zastoupená tím jedním výkresem, který jsme viděli před týdnem na té veřejné prezentaci, a je to ten samý výkres, co jsme dostali jako materiál pro zastupitelstvo, tak si myslím, že nemáme ten projekt úplný. Pokud usnesení zastupitelstva zní, že schvalujeme projekt, tak ho nemáme. Takže to potvrzujete, že ho nemáme? Tak já to také potvrzuju na příjmu, že ho tady nemáte. Takže chcete po nás chválit jako všech. Rozpočet jsme dostali na stůl teďka. Jako mě to strašně mrzí, protože já si myslím, že ten projekt je strašně potřebný. Všichni, co jsme tady sedíme, se na tom shodneme, všichni ho chceme. Ale fakt mě s proměnutím štve, že to vzniká tímhle tím způsobem, že tady máme mimořádný zastupitelstvo, na kterým bychom se měli všichni hezky erudovaně pobavit, máme tady kolegyni s Akonou, bylo by to super, všichni bychom si to vysvětlili, co nás čeká, proč je etapa 1, 2, 3 a tak dále. Ale my se nemáme nad čím bavit. Mě z toho fakt smutno. Já jsem se tady snažil jako obhájit tu záležitost s tou etapizací, která je, myslím, jako logická, je zřejmá, že prostě jinou cestu nám to stejně neumožňuje, než jít tedy tímhle tím způsobem. Máte pravdu, že ten projekt prostě není dokončený, je nějakým způsobem rozpracovaný. Jde o to se bavit teda, jestli chceme jít teď tady do té první etapy,
jestli nám stačí nějaká, řeknu, pracovní verze pro ty další etapy, které stejně ten projektová dokumentace k tomu bude vždy dopracovávána do většího detailu, do skutečně té realizační podoby těch projektů a nebude to pouze jenom nějakou koncepcí. Chápu úplně vaši připomínku. Tak když je to musí být podaný? Do 15.12. 15.12. A v jaký fázi to kontrakt to je? To, co potřebujete, tak máte všechno? Nebo ještě se na něčem pracuje v tuhle chvíli? No, dokončuje se ten projekt, který, řeknu, bude hotový tak někdy třeba 7. Optimistická verze. Já mám teda takovej návrh. Doufám, že pro všechny střícný. Pokud bude projekt hotový 7. prosince, můžeme ho všichni dostat k dispozici. Máme plánované zastupitelstvo prosincové, tak ho uděláme zase v mimořádném termínu, posuneme ho dřív. A uděláme ho tak, aby prostě, když bude všechno připraveno a bude existovat jenom čekání na schválené usnesení zastupitelstva, tak se udělá všechno pro to, aby se to stihlo. Ale přijde mi fér vůči všem, aby jsme schvalovali tady něco s čistým svědomím, že prostě víme, co schvalujeme, pro co zvedáme ruce, protože máme schválit i dofinancování projektu, takže musíme opravdu vidět, jak ten celek má vypadat. Tak pojďme to schvalovat až v tom prosinci. Pojďme se o tom teďka tady pobavit, co všechno to obnáší, co ještě bude teda se zajišťovat, co nám paní Součková předloží. Pojďme se naplánovat vstupitelnosti na 13.12. Jo. Ten termín je určený kvůli ekonomice, to znamená, že to, co navrhujete, jako šlo s tím, že bude další mimořádný zastupitelstvo, ale 15. musí zůstat kvůli rozpočtu, v tom jsou termíny. Já když se chystalo ten projekt, bylo stanovené zastupitelstvo na 15.12., tak já jsem přesně navrhoval, pojďme tedy změnit to zastupitelstvo z 15.12. na 8.12., kdy už to bude všechno bude hotové, připravené. Bohužel prostě ty termíny zase jednání kontrolního výboru, finančního výboru, instituce, které se mají vyjádřit k rozpočtu, dát své požadavky, aby se projednaly všechny tyhle ty záležitosti, tak prostě neumožňují to, aby to zastupitelstvo bylo prostě dáno na dřívější termín. Ale chápu vaše rozhořčení. Odpovědnosti nese zastupitelstvo, ale po nás chcete, aby jsme tady prostě v podstatě lhali, že souhlasíme s něčím, co jsme nedostali. To prostě nezlobte se na mě, je špatně. A tady ten návrh, co říká Marek, je prostě vstřícný. A pojďme, prostě výbory přece si tu svoji práci můžou upravit, tak prostě ekonomové na úřadě trošku jako zatnou zuby, dotáhnou to, aby se to prostě stihlo na ten prosinec. Ale pojďme to udělat správně. Nepodvádějme. Tohle by byl podvod, prostě kdybychom tady hlasovali o něčem, co tady prostě nemáme. Jenom připomínám, že 15. musí být kvůli ekonomice a rozpočtu, ale může být něco předtím. No. Tak my jsme se ochotní obětovat. Nemůžeme to 15. se souhlet jako víš. Tak my jsme ochotní se obětovat a přijít 13. i 15. Ale chceme odsouhlasovat něco, co víme, že odsouhlasovat. Já to opravdu chci zopakovat, není to obstrukce, že bychom ten projekt nechtěli. Všichni ho chceme, naopak to byl náš návrh, aby to vzniklo. Roman to tady prosazoval, několikrát to opakoval. Byla bych nerada, aby to nakonec bylo interpretováno, že los je proti tomu. Není to pravda, jenom chceme opravdu s čistým svědomím hlasovat o něčem, co máme před sebou. To doufám všichni pochopíte, jestli jste koalici nebo v opozici. Tak, jestli můžu. Zeptám se všech, jestli teda mají termínově volno 13. prosince, pondělí od 18. hodin. Musím vědět nějaké šimší schody. Takhle nevím, ale jestliže to bude, tak se mohu napřít. Já jsem tady něco navrhoval. Musím podívat. Moment, já si musím ještě počítat. To by se říkalo na 15. To se říkalo na 10 minut. Já jsem to takhle. Jenom pane Deníku, proč to musí být 15. a nejde teď říct? Kvůli nevěšování rozpočtu musí se tam přesně jsou nastřeřovaný ta tvorba toho rozpočtu.
omlouvám, ještě potřebuji zkontrolovat ty... Já uzávám jak účetní a tyhle ty věci. Já bych si tedy dovolil říct našim, nebo možná řeknu mým zastupitelům, aby jsme na tento návrh přistoupili, protože ta práce v podstatě není dobře provedená z určitých důvodů. Vyslechli jsme tady ty důvody. Snaha byla vysoká, ale podle jsem to měl slušný. Pardon, ještě je tady možnost, že když paní majitelová to všechno ty termíny spočítá a vejde se to, tak můžeme udělat celý zastupitelstvo už 13, když ne, bude to... Tak to zkuste, kdyby se přidalo tam do jednoho. A zatím je to jako další pořád. Já bych se ještě dostal paní kolegyně Matějčkové z hlediska toho, když mi ty materiály dostane, tak bude to v pořádku. Já doufám, že materiály od paní Součkové dostanou v tom první prosincovém týdnu, jak jsme si domluvali, tak to bude v pořádku. Jde to teda s tím, že jsme tam venčí s tím 15. prosincem, ale věřím, že se to podaří. Dopředu tedy avizuju, jestliže to zastupitelstvo bude už toho 13., tak do toho zastupitelstva zase budu ještě dávat bod, který se týká dotace na drženě v ČP 54. Takže tam je zase další termín 17., takže tím získáváme zase komfort několika dní dopředu, že věřím, bude zase usnesení, souhlasné stanovisko a souhlas se spolufinancováním tohoto projektu. Takže náš názor tady je, jako, že kdyby se to teda, že bychom prosili maximum teda snahy upřít na to, aby se to dalo všechno zvládnout v tom, no nyní tedy, jak si navržujeme novém termínu, aby jsme se opu před těma Vánocema nemuseli vysvět. No tak to samozřejmě, no, ale tak kdyby se to všechno mohlo to 13., je to optimální varianta. Zkusíme to, jinak jsem chtěl říct, že dneska tady nejsme zbytečně, protože potřebujeme schválit ty vyhlášky, aby se stihli projít ministerstvo vnitra, ještě aby se vydívat se platí. Kdyby úplně náhodou 14., bylo by to problém, nebyl by to problém? Já můžu. Můžeme pověřit pana... No, já si teda to prosím, je to 15., to musí být ta dotace podána. Musí být zadaná do systému, takže jestliže by to bylo 14., tak je to jako extrémně hraniční a nechtěl bych. Byl bych velice rád, kdyby to bylo tady nejpozději do 13. Já myslím, že já vás pošlu všechny mailem se zprávou zítra o tom, jak to vypadá a můžeme se přesně pomenout, prostě, jestli to bude teda 13 nebo 14. A jenom, že jsme si měli jistotu, usnesení zastupitelstva je účinné okamžikem, kdy zastupitelé ho schválí, není to vázáno na žádný. Je to účinné, jestli je návrhová komise, jestli v tom nebudeme hodně škrtat, podepíšeme ta návrhová komise, tak je to nepoužitelné. Tak to jestli dostaneme podklady včas a budeme si moc projít a připomínkovat, tak je velká pravděpodobnost, že tady už potom nebudeme muset diskutovat 4 hodiny o tom, jak to vlastně vypadá, protože si to budeme moc prodat vepředu. No, na druhou kočku jsem se Takže my se vám pokusíme poslat do světa materiál tomu co nejdříve. Nemluvám, že to bude přesně týden dopředu, ale nevím, třeba 6. pondělí, ale prostě v průběhu toho týdne maximum těch materiálů. Ať budeme mít nějaké části těch materiálů, kde se budeme snažit posílat prostě dopředu. Jo? Stejně tak se pokusíme samozřejmě dopředu dopředu poslat tu družinu teda 156. Tak jestli mohu... tam teďka ještě, tento bod budeme teda úplně... Já jsem to chtěl říct, že napíšu do zápisu, že bod se všeobecnou shodou odkládá do příštího termínu. Ze stáhnu ten bod, zase by to stáhnu, nebo už ve stáhnu? Ne, že odkládá se. Takže usnesení... Usnesení nebude žádné. Nebude žádné. K tomuto bodu. Ale musím, že odhlasovat, že to odkládáme, ale můžu usnesení odložili jsme. Jo, já nevím, aby to bylo. Tak, tak já vám no, Dalším bodem je novela vyhlášek o místních poplacích ve smyslu usnesení rady 4.19.21. A já bych poprosil pana tajemníka, aby nám objasnil to výsledky. Tak já jsem vám se snažil poslat co nejdřív ty vyhlášky ještě před termínem.
Podstatné je, že v těch vyhláškách se naše sazby vůbec nemění a je to celé z důvodu nových vzorů ministerstva vnitra, ani ne tak nových vzorů jako ministerstva vnitra, jako nějakými změnami v zákoně o místních poplatcích. Takže prostě jinak nám doporučili zase jednu vyhlášku, který nám napřed doporučili sloučit do jedné vyhlášky ty poplatky, tak je teďka to zase rozdělit, protože se předpokládá, že se těch jednotlivých sekcí budou dělat další změny v dalších letech, takže je pro nás lepší, když máme místo jedné vyhlášky, tři vyhlášky. A podstatný je, že ty sazby se samozřejmě nemění, protože to je to taková úprava právní. Tak. Dobře. Nikdo se na nic nestal. Pardon, ale jako čím ta právní změna jakoby... Pár paragrafů, pár slovíček tam je. Staré verze vyhlášek, nevím, jestli se máme posílal, nebo jsou na webu. Jsou na webu. Takže víte, že tam se potřeba zkontrolovat ty sazby, jsou naprosto stejné. Samozřejmě je základ ty sazba za odpady 700 Kč. Třeba tam došlo k té změně, že se nemusí už vůbec prokazovat ty náklady, z kterého třeba těch našich 700 Kč pocházejí, ale je to prostě jednorázová sazba. Já tomu říkám, že je to trošku i politická otázka, jakou tu sazbu bude to město chtít po občanu. Někdo má 600, někdo má 500, někdo nemá nic, někdo má třeba 1000. Tak jestli to tam musí nějaké dotazy, diskuze. Tak já bych měl dotazy, když už teda to budeme schvalovat, tak možná můžeme i se nad tím trošku zamyslet. Já mám teda nějaký poznámky k tomu, tak třeba vezmu nejdřív ty místní poplatky za odpady. Když už tam tady být načal. Tam já bych chtěl navrhnout úpravu, a to je v článku 7, jsou osvobození a úlevy. Tam máme ty úlevy, které se teďka podle toho navrženého znění týkají osob, které vám plnářní prostě dětí, že to zkrátím. A ještě bych navrhoval, tady jsme dostali dobrý podnět, dát stejnou úlevu, to znamená 50%, osobám se zdravotním postižením, to znamená učitelům ZTP, pak příjemcům na péči, což je dle nějakého zákona, o sociálních službách, čtvrtého stupně, a pak ještě osobám, které neformálně pečují, což je další nějaký legální termín podle zákona 8206. To znamená, jsou to osoby, které jsou zdravotně postižené, a nebo se starají o někoho zdravotně postiženého nebo někoho nekotovaného, nějaký nějaký zdravotně, tak myslím, že tyhle ty osoby by se zasloužily ne úplně zdarma, ale snížení stejně jako za děti je 50%. No, proč jsme se nedostali třeba písemně, že jsme tam měli to materiál zapracovat? Vím, protože jsme to se k tomu dostali až pozdě. Pracovní vytížení. Ale není to myšleno jako, že to je na schvál, prostě to opravdu vzniklo až pozdě, tak proto to říkáme tady, ale nezdá se nám, že by to bylo nějaký jako kontroverzní. Já si myslím, že to samozřejmě legislativně možný je. Ono možná část těch příjemců, u kterých Honza teďka četl to navrhovanou úlevu, bude možná třeba překrývat s těma osobama nad 70 let, kteří jsou vlastně osvobozeni už rovnou. Takže myslím, že to nějak jako velká zátěž není, ale je to jako možná pro ty lidi jako příjemná úleva. Takže vy navrhujete, jestli teraz, abych to pochopila správně, v článku 7 odstavec 2 rozšířit odstavec 3. To jsou ty úlevy, ne osvobození, ale úlevy. Vlastně tam je bod A, tak doplnit bod B. A tu citaci vám můžu klidně přečíst, jak jsem to napsal, mohu říct. Já jsem taky problém, ale jenom to si budou muset nějak zapsat, ne? Já bych to dal taky s panem tajemníkem, kdybychom to poslali. Ten by to tam zapracoval a potom v rámci usnesení. Jestli panuje všeobecná shoda, tak je dobrý ti tři věty nebo čtyři nadiktovat přesně návrhové komisky. Aby to bylo jako tak usnesení. Já tu hlášku pak opravit. Já to ještě klidně jednou přečtu, abyste jako viděli. Návrhová komise to bude rozhodnout. My jsme to pomalu, já to opíšu. Já to klidně zapíšu, takže je to paragraf. Odstavec 3, takže za Ačko dávám písmeno B, no. A tam je
ve výši 50% sazby poplatku pro daný kalendářní rok osobám. Moment. Jo. To nemám, kdy bych vám to poslal. Ne. Pro daný kalendářní rok osobám. Osobám. Nechcete vám přinesu počet, že to píšete z toho? Nebude to lepší? Jo, tak jo. Jo. Já se jenom zeptám, protože znám jako ZTP, ale neznám ty další dvě kategorie. Jo, jak se to vlastně, jak způsobem se to jako prokazuje potom tohle stav? Myslím, určitě. Tam je návrh ZPP LNP, to jsou lidé, kteří mají tu průkaz, kteří přijdu ukážu. Není to ZPP, záměrně bych to nechala, jenom je to tady v Lipčicích nějakým roku 2018, to bylo podle mého 70, část z nich jsou určitě 70, to je to relativně malá skupinka lidí, takže přijdu s průkazkou mají jednoznačně. Ta druhá skupina, kteří jsou příjemci příspěvku na péči, a tam je uvedeno čtvrtýho stupně, zase ne jedničku, dvojku, trojku, nebo kdybyste chtěli celý, ale myslím si, že opravdu jsou to lidé, kteří jsou závislí úplně na péči. Poslednímu 2018 to bylo 11, to tady, jenom pro nějakou představu, nevím, jaký jsou aktuální čísla, to jsem nestihla dnes. A to poslední. A vlastně chtějí nárokovat to, že za ně bude stát platit zdravotně sociální pojištění. A těm bych umožnila tuhle úlevu. Ne neformálně pečujícím, kteří k tomu pracují, což samozřejmě si myslím, že by taky měli být, ale hůř se dokazuje ta péče. Tam bych byla jako taky zřízná a tam měli ten... Takže vlastně jako by donesou nějaký jako by z úřadu práce. Z úřadu práce, že se nechali, protože jim se pak napočítává ten čas do důchodu. Jo, tam jenom vám neumím říct, jak ten papír vypadá, protože ten přístup je velmi úzkodný. Ale zase je to těch 11 jako lidí, kteří pečují, nebo celé vyslušené vlastně. Mě pak přišlo o to, jak to bylo řešit prostě kolegyně na nějakou práci, když to tak bylo jakým způsobem. Ještě, poprosím, jestli mi to můžete ještě poslat stejně mailem. Jenom technická poznámka, ještě pak, když přidáme ten bod B, musíme přidat ještě bod C a v tom definovat, jestli se slevy sčítají nebo nesčítají, aby jsme měli jistotu, že bude úředník vědět, jakým způsobem, protože můžete mít dítě, který je mezi 7 a 15 lety, má slevu na 50% a k tomu má průkaz ZTP a má slevu na 50%, tak se musíme vyjádřit k tomu, jestli se ty slevy sčítají. Nemusíme to 50% sazby poplatu, sazba je na úhradu. Jo, no, tak pak. Tak, myslí výchozí se. Tak, já bych teda ty slady nesčítal, protože jsme se na to, ne, to nikdo nechce. Jako jsme se na to, že to je prostě. Je to z výchozí sazby, takže to Zvítaný dotaz článek 7 osvobození a úlevy, bodu A se píše, že poplatníkem, nebo že neplatí za odpad. Člověk, který je přihlášen v jiné obci a má v jiné obci bydliště, to je věta, která je tam z ministerstva povinně, nebo jako co se tím myslí? Jsou právě ty změny, že se vyjasnilo to, aby ty lidi neplatili ve dvou obcích. Je to je pro nás problém, ale bohužel to tam je, to zákonně o místních poplatcích, jsme se za to dívali. Okay. To se nám nelíbilo, ale pořeší to každé obci. Tak to je mám teda těm poplatku za odpady a pak mám teda svý dotazy, asi se omlám, že jsem to asi měl, ale pak jsem se tomu dostal až v posledních dvou dnech. Tomu dostat ty vyhlášky o užívání veřejného prostranství. Máme ty sazby za umístění zařízení sloužících pro poskytování prodeje, za provádění výkupových prací, za umístění stavebních zařízení, za umístění lunaparků a obdobných atrakcí, za umístění zařízení cirkusu, za umístění skládek.
A letá vyhláška se stahuje i na pořádání kulturních, sportovních a společenských akcí. Tak do kterého toho sezebníku spadají tyhle akce? Kulturní a společenský akce jsme nikdy žádné úplně nevybírali. Ale to tam je. Já jako vím, jo, to právě jsem to chtěl, ale jako bych v té vyhlášce, jestli to týká tu článku 2 odstavce 1, je to napsané. Týká se to obecně, ale pokud my ten poplatek neurčíme za ty akce, jakože že od nikoho nevybíráme od soukou nebo od někoho, tak ta sazba tam není. Myslím, že by bylo asi nešťastný, aby jsme něco vybírali, požádali o prominutí, že jo. Souhlasím, to právě bylo jako navazující otázky. Vždycky od sebe dělají všechno organizace, které my stejně podporujeme. Jo. Říkám, takže to je obecná formulace, nemáme se to, to vybírat. Nemáme to sezebníku, nemůžeme to vybírat. Dobrá. Potom ještě za umístění skládek. To je skládka jako... To je něco jako zábor, jo. Když bude mít třeba na vyhledu soud nebo něco. Zase je to obecná formulace prostě. Já to myslím, že ty skládky nepovolujeme, že jo. Skládka stavebního materiálu. No jo, výkop, výkopový země je skládka. No. Takže umístíte někam, budete mít nějaký výkop a tam umístíte tam takhle jako 10 kubíků zeminy, kterou potom zadržíte. Možná, jestli by nebylo vhodné, jako pokud to není formulace předepsaná ministerstvem, tak pojďme místo skládek vymyslet nějaký vhodnější slovo, protože když jsem si přečetla umístění skládek, tak jsem stále vlastně na hlavě, že povolíme ve městě. Jo, to je takový jako nešťastný slovo. Zaprvé bychom to museli povolit, tu skládku, a potom bychom za to vybírali poplatek, takže no, asi si tu skládku jako nepovolíme. Já vím, ale... A tady je vyhledání tak výnos techniku zase. Použijte slovo deponie, když skládka je to zavazující, ale použijte deponie. Protože na každou vlast, na každý materiál. Ale já si myslím, že bych teda... Já jsem jenom chtěla říct, že tady toho bych se úplně nebála, protože skutečně v tom článku 5 hned nahoře ten první odstavec je uvedený, že to tam je jaksi za každý metr čtvereční a je to tam je to vlastně limitováno i časově, takže každý se asi dobře rozmyslí, jestli tam a na jak dlouho cokoliv složí. To není termín z odpadového vrátění. Tak je to nechále radši. Tak nám to vrátí ministerstvo. Víme o tom teda. Tím pádem vlastně, pokud ty kulturní, sportovní a společenské akce se neřeší, tak to opravdu další otázky. Takže ještě máte k tomu někdo nějakou připomínku, které jste vyhlášce. A pak už nám tady zbývá jenom vyhláška o poplatku ze psů. Tak jestli to byla nějaká připomínka od někoho. Tak, to psů nemá nikdo žádné připomínky. Takže... On přečíste na usnesení s tím, že tam teda bude doplněno... Je to doplněno tady, jestli... Je to bude to přímo teda doplněno... Bude to doplněno... Je to tady komisí, v tom usnesení návrhové komise tady to je a bude to doplněno do těch materiálů. Takže to nemusíme číst, to se nemusíme číst. Takže, to usnesení zní tady. Zastupitelstvo města vydává obecně závaznou vyhlášku číslo 1/21 o místním poplatku za obecní systém odpadového hospodářství, obecně závaznou vyhlášku číslo 2/2021 o místním poplatku ze psů a obecně závaznou vyhlášku číslo 3/2021 o místním poplatku za užívání veřejného prostranství. Takže kde je pro přijetí tohoto usnesení? Takže nikdo není proti a nikdo se nezdržel. Tak, tím jsme vyčerpali tedy první bod, druhý bod jsme přesunuli tedy na příští zastupitelstvo, otvírám bod různé. Můžu ještě něco říct? Ano. V té souvislosti ještě chci říct, že připravujeme vyhlášku o rušení nočního klidu, říkám to lidově, ono se jmenuje oficiálně jinak. A abychom se dostali do situace, že to budeme tvořit tady na místě, tak jestli víte o nějaké akci, která poruší o 22 hodin noční klid, je to na jednorázové akce, musí se to dát na rok dopředu, kde se ale stačí tam, když tam je prostě název té akce. Nemusí tam být přesně tady na den. Tam je něco, že v těch dní předem se to pak vyvisí o hodin věřce. A musí tam to být vyjmenovaný. Musí to být vyjmenovaný. Třeba když bude ples, klasický, tak to tam dáme. Jo, je jedno, kdy úplně přesně bude, ale to může být třeba do půlnoci nebo do jedna. Že ono, kdyby se hodin by tam mohla přijít policie a zavřít to nebo stlumit zvuk. To se týká i vnitřních akcí? I vnitřních akcí. Takže je prosím vás, název akce, samozřejmě přibližný termín, říká se třeba konečný horovačka nebo něco, jo. Aby bylo vědět, že to prostě je v nějakém termínu v konce. A název akce, přibližný konec, termín a čas, kdyby se to poruší.
A rámcově máte nějakou představu, co bude teda kromě těch akcí tam zahrnuto? Určitě posvícení. Ne, já nemyslím, jako ty zásady, které v té vyhlášce budete chtít mít nějak nastavený, tak jestli už tušíte, nebo... Já můžu říct, že to budou samozřejmě nějaké takové významné akce provedené, že to nebudou soukromé oslavy narození. Musí to být opravdu nějaké významné. Takže ta vyhláška opravdu bude specifikovaná jenom na ty konkrétní akce. Na ty konkrétní akce. Pardon, takže třeba když budu pořádat letní kino, tak budu hlásit letní kino, protože... Tak pokud budete budete po 22. hodině rušit, tak to je no. Jo, jde spíš o to, abychom se věděli tomu, že prostě třeba traktoriáda, která končí v 9 hodin večer jako ten závod, a pak se tam chvilku sedí, je tam hudba, tak v 11 hodin to tam naštívila policie prostě a muselo se to stlumit a byť to je nahoře. Tak v tuto chvíli, když to tam nahlásíme traktoriádu a bude tam 23. hodina nebo 4. hodina, tak prostě je to kryté, to se v podstatě. Jo, je to pro všechny spolky, není to jenom akce města, pro všechny spolky. Jestli můžu dát zase, když je to akce, která tady leta probíhá a opravdu běží třeba tak hloubově, že neruší, že se nikdo nikdy nestěžoval, tak se není potřeba tam ty akce psát, když bude hodně. Opravdu ty významné akce, kde se předpokládá jako koncert, venkovní, kde se bude rušit. Tak rozumně prostě. Pan tajemník slibl, že to teda zpracuje. Tak je dlášku, já mám, ale dostanu seznam akcí, že jo? Seznam akcí. Proto říkám, jestli máte, držte mi to do mailu, ne? Které si můžu na to domů navázat, ta se jsem koukal na Facebooku ohledně omezení těch adventních To jste mě tedy předběhl. My jsme o tom jednali v čele, jakým způsobem tu původně plánovanou akci adventních trhů společně s kulturním programem tedy pojmout, co hledem na ty epidemiologická opatření. Nakonec jsme se tedy rozhodli, že tu akci nebudeme celkově rušit. Proběhne formou tedy adventního trhu, kde bude zrušený veškerý kulturní program. Bude tam umístěno teď nevím, jestli 10 nebo 12 stánků, které tedy budou dodržovat to, ty podmínky, které jsou dané teda těmi podmínkami, které vyhlásila vláda, to znamená rozestup stánku minimálně 2 metry, umístění dezinfekcí u každého z těch stánků, dodržování odstupu lidí 1,5 metru. Tím, že se tedy tam nebude žádný doprovodný kulturní program, nelze akci považovat teda za kulturní akci a není tam vyžadována tedy kontrola lidí, kteří jdou do té oblasti, jestli jsou očkováni nebo jestli mají teda PCR test. Bude se to odehrávat ve zkráceném čase mezi 4. hodinou odpolední a 7. hodinou večerní. Z toho hodin odpoledne nebo na večer se tedy rozsvítí vánoční stromek, bude tam možnost si dát nějaké drobné občerstvení, svařené víno, medovinu, něco takového. Ruší se tam ty stany, kde se před těma dvěma lety mohou možnosti prostě posedět, protože zase by to polidovalo prostě s tím problémem dodržování těch dostatečných vzdáleností. Takže já věřím, že i tenhle ten omezená možnost, jak se tady v městě tedy setkat, potěšit se začátkem adventu, prostě, že to lidi využijou jinak, je zase rozumné míry. To reprodukováno hudba. Bude tam pouze reprodukována hudba. Bohužel jsme tedy zrušili vystoupení základní umělecké školy, základní školy, mateřské školy. Samozřejmě se všemi řediteli těch institucí jsme o tom jednali, diskutovali jsme to s nimi a na základě toho jsme se i rozhodli, prostě, jakým způsobem to udělat. Takže bude to tímto způsobem a samozřejmě vás všichni srdečně zveme a doufám, že se tam ve zdraví hlavně uvidíme. Takže jste vlastně říkali, že budete pořádat ty trvý týden později, takže to asi bude vydělat. Takže vedeme úplně stejnou diskuzi. Nám přišlo líto to úplně zrušit, protože okolní vesnice města to zrušili, nám to přišlo líto, tak jsme to udělali v tomto režimu. No, já jsem dneska ráno poslouchala v rádiu, tam mluvili v Plzně organizátoři o vánočním trhu, ty to teda spustili a právě říkali taky, že udělali větší rozestupy, že mají o 20% těch stánků. Ale že v podstatě ten trh se dělá na náměstí, ve veřejném prostředí, kde v podstatě těžko se dá zakázat jako neomezený přístup, protože taková definice veřejného prostranství, takže vlastně předpokládají nějakou kulturu, disciplinovanost těch návštěvníků, a teda jako už jsme za ty dva roky víme, co prostě se má dělat a nějak to prostě... My jsme věděli, že Ostrky to zrušili, Hodnicice to zrušili, Turecko to vlastně nakonec udělá v tom stejném stylu, jako my děláme, že to je teda bez jakoby toho kulturního doprovodu, takže by si každá věc se s tím nějak jako... Ale jak říkám, máme úterý,
Kdo ví, co se stane do pátku. My jsme se báli toho včerejšího večera, co vlastně vláda vyhlásí, jestli se zvedí ty podmínky nebo ne. Teď je teda, to vypadá, nemyslím si, že by vláda oznamovala něco nového, prostě dokonce bejdne. Když se tak stane, tak samozřejmě ze dne na den to můžeme celý zrušit a prostě ta akce nebude. Jo? Jinak se nám podařilo získat teda zase povolení pro uzavírku, máme objednání dopravní značení všechno, protože to už bude magicky, ale povedlo se. A snad se to podaří, no. Snad se to podaří, nebude výrazným způsobem zhoršovat. Musíme doufat. Tak, jestli ještě někdo něco bude různé? Drobnost. Já mám kopalnicnatření odpad z letka přes černou nemá výkon, je ulomené. Takže většinou jsou to často plný kontejner, pak to tam poletuje. Nevím, jestli si tohle region všímá sám a jakoby vymění, nebo jestli potom město musí zažádat. Řeknu panu Černákovi, pozorní Regios. Mám v první řadě poděkování panu tajemníkovi, za teď proběhlo akci opravy odpadlýho kanálku na tom nádraží, bohužel prostě tam byly zásah zásahové zákrky, kdy paní upadla prostě za to tak jako špatně, že se udeřila do hlavy, vykloubený rameno zřejmě, takže to prostě nebylo nic příjemného. A druhou věc, kterou jsem chtěl, to už to příjemná není, prosili jsme na posledním zastupitelstvu minimálně, ještě před ním si myslím, o zaslání smluv s Turskem a o tom, jak je řešeno provoz. Omlouvám se zítra pošlu. Je to plně zapadá na moje bedra. Pan starosta mi poskytnul všechny ty materiály, já jsem to neposlal. Velká omluva. Jo, zítra tuto. Zítra to bude celý hajdu. To se omlouvám. Myslel jsem na to, až jsem to nedomyslel. Dobrá. Já vám ještě jednou děkuju za účast, protože zbytečně to dneska nebylo, protože ministerstvo je nějak přetížené a nevyjadřuje se moc těm vyhláškám termínem, takže máme dobře, že máme často zvládat. Tak jo, takže jestli teda nemáte už nic, to bylo různé, tak tedy ukončuji dnešní zastupitelstvo, přeji vám příjemný zbytek večera a co nejdříve se tedy dozvíte, jestli se uvidíme 13. a 15. nebo 13. a 15.